Na prvním místě je alkohol. Následuje maso, koření, oleje, ocet, sůl a dokonce i bylinky. Padělání potravin je takovým biznisem, že Interpol má pro jeho odhalování celou sekci. A jaká je situace na českém trhu? To se dozvíte právě teď. Falšované potraviny a nápoje jsou i pořádně nebezpečné. Aby na nich gengy vydělaly, přidávají do nich řadu nebezpečných látek. Neřeší pesticidy ani nastavování třeba nebezpečným hnojivem. Nedávno Interpol zveřejnil zprávu o případech z poslední doby. V Súdánu jsme objevili tuny cukru kontaminovaného hnojivy a v Itálii zase 526 tun oliv natřených roztokem síranu mědnatého pro zvýraznění jejich zelené barvy. V Řecku Interpol objevil 3 továrny na výrobu padělaného alkoholu. V Maďarsku se zase našly 2 tuny kachního masa určeného k prodeji jako luxusní husí játra foie gras. Také u nás se s falšovanými nápoji a potravinami setkáváme běžně. Co padělání vlastně znamená, to už nám poví Pavel Kopřiva ze Státní zemědělské a potravinářské inspekce. Falšováním rozumíme, pokud v potravině je nějaká podstatná složka zaměněna, přičemž typicky se jedná o složku, která je dražší a je nahrazena složkou, která je levnější, aniž je o tom spotřebitel informován. V tomto případě je to často sofistikovaný útok na peněženku spotřebitele. K těm nejčastějším komoditám, kde k tomu dochází z hlediska podílu nevyhovujících vzorků na hodnocených, tak můžeme hovořit pravděpodobně o masných výrobcích, o medu, mléčných výrobcích, vínu do značné míry, ale těch komodit je samozřejmě celá řada. Zmínil jste také med, tak jak to s ním je? Může jít o přítomnost cizích cukrů, což je v podstatě klasický způsob falšování, kdy jsou dodány do medu cukry a tím dojde ke zmnožení té hmoty medu, přičemž ale med je ze zákona pouze jednosložkovou potravinou. Med musí být vždycky pouze jednosložkovou potravinou ve smyslu, že je tam přítomen pouze med, anebo jde o směs různých druhů medu, ale žádné jiné složky se přidávat nesmějí. Pak jsou tam různé jakostní prohřešky, jako například nadlimitní přítomnost hydroxymetylfurfuralu, což je prohřešek, který kdy v medu vzniká tato nežádoucí složka vlivem nevhodného skladování. Jedná se typicky o to, když jsou ty medy dováženy z velkých dálek a jsou vystaveny nevhodným teplotním podmínkám. Dá se padělaný med nějak poznat? Tady bohužel nemám úplně dobrou zprávu pro spotřebitele, protože převážná většina těch sofistikovaných falšování spotřebitel doma nemá vůbec žádnou šanci poznat. Jistě si dokážeme představit, že když by do toho medu bylo přidáno 10% nějaké jiné složky, tak pak by to asi spotřebitel poznal, ale tím falšovatelé, ti, kteří jsou ochotní jít nebo takto útočit na spotřebitele, tak ty se takovýchto základních chyb nedopouštějí. Tam se vždycky jedná o nějakou malou část, ale vzhledem k tomu, že med je drahá komodita, tak potom vlastně i malé přimíchání cizí složky může mít tento nezákonný ekonomický efekt pro falšovatele. Jaké další problémy jste zaznamenali ohledně potravin? K takovýmto charakteristickým zjištěním patří dovoz z jihovýchodní Asie, zejména u různých čerstvých bylin, kde zjišťujeme přítomnost pesticidů. Evropská unie má striktně nastavené limity pro různé pesticidní látky a v některých případech potravinářská inspekce zjistila u jedné plodiny přítomnost i více než 10 pesticidních látek, což je teda opravdu neuvěřitelný koktejl a umíme si jen obtížně představit, jak k takovéto kontaminaci mohlo dojít. Jak se tedy můžeme bránit? Existuje nějaký způsob? Potravinářská inspekce má jeden z nejtransparentnějších způsobů zveřejňování svých nevyhovujících zjištění. Jedná se o web potraviny-na-pranýři.cz, kde SZPI zveřejňuje všechna svá závažná zjištění, včetně potravin falšovaných, a tudíž spotřebitelé si mohou projít tyto informace a mohou zvážit, zda těm subjektům, kteří se tam vyskytují opakovaně, budou dávat svou důvěru a svoje prostředky. Kvalitě potravin se budeme věnovat často, a tak nás sledujte každý den v 18.55. Já už vám přeji pěkný večer.